Hezké ráno. Je obecně zvykem, že 2. květnovou neděli slavíme Den matek, ale je taky Den otců, a to 3. červnovou neděli. Co se bude dít konkrétně v děčínské zoo, to nám řekne Alena Houšková. Dobré ráno. Dobré ráno, já vás tady vítám. My jsme se rozhodli, že nebudeme na otce zapomínat, protože většinou všude se právě slaví akorát ten Den matek. Tak my jsme pro otce připravili takové jenom zvýhodněné vstupné, takže se mohou se svými potomky vydat k nám do zahrady a pokochat se tady celý den. Co nejvíc zajímá třeba tatínky z těch zvířat, které tady máte? Tak to konkrétně nevím, ale kdo, tatínkové jsou takové drsnější povahy, tak rozhodně to určitě budou naši medvědi grizzly, před kterými vlastně teď stojíme. A naše zoologická zahrada je vlastně jedinou českou zoologickou zahradou, kde medvědy grizzly chováme. V žádné jiné české ani vlastně slovenské zoologické zahradě je neuvidíte. A kolik jich tady celkem máte? Tak máme tady 2, je to páreček, samice a sameček, Siegfried a Helga. Obecně, jaké tady máte úplně nejstarší zvířátko? Tak nejstarším zvířetem je opička, je to mangabej černý a je jí už přes 35 let. Páni, a máte nějaké nové přírůstky? Přírůstky jsou jejich plná zahrada. Teďka aktuálně se narodilo například vzácné mládě kozorožce kavkazského. Hned vedle v expozici můžou vidět lidé mládě muflona. Dále to jsou třeba 2 oslíci, 3 kozičky a velkou radost teda máme teďka konkrétně také z mláděte klokana rudokrkého. Na portálu Kudy z nudy jsem se dočetla, že tady máte taky kontaktní zoo. Co to přesně obnáší? No, kontaktní zoo je taková část zoo, kde si vlastně lidi můžou krmit a hladit zvířátka. Takhle jako pašíka třeba mám na vodítku, tak to máte úplně běžně. Tak návštěvníci ho na vodítko nedostanou, ale máme tady jednu kolegyni, která s ním pravidelně každý den chodí a ukazuje návštěvníkům, co všechno paša umí. A máte ho vycvičeného, může něco ukázat? Zkusíme to, jestli se to povede, jo? Pašo, sedni. Sedni hezky. Tak je hodně. Pašo, špalek. Špalek. Tak je hodný. No tak to je naprosto luxusní, wow. Pašo, aport. Aport. Tak je hodný. Paráda. Co se týká dalších zvířátek, tak co tady máte, co si třeba děti můžou ještě nakrmit, pohladit? Tak nakrmit určitě můžou v té naší kontaktní zoo. Tam jsou kozy domácí, tam jsou teďka i ta kuzlátka, o kterých už jsem mluvila. A krmit mohou i na rybníčku, kde jsou nejrůznější kachny, labutě, volavky a další opeřenci. Tak jsem četla, že tady máte ptačí stezku. Jak vypadá? No, ptačí stezka je taková stezka po zoo. Jsou to vlastně makety, dřevěné makety ptáků, které tady visí na stromech a díky nim mohou návštěvníci poznat svět ptactva, vlastně toho ptactva, ale které lítá kolem nás, protože často děti nepoznají ani síkorku nebo vrabčáka nebo dalšího jiného ptáčka. Takže si mohou na pokladně zoo vyzvednout takový pracovní list, kde je se všemi těmi ptáčky seznámíme a dokonce jim připravíme i nějakou zábavu, budou plnit různé úkoly, doplňovat otázky a hry. A jaké máte další výukové programy? Protože jsem si všimla, že tady máte i speciální školu. Tak, my tady máme zooškolu, což je takové středisko environmentální výchovy, kde se mohou děti hravou formou vlastně dozvědět nebo doplnit ty školní osnovy. Máme připravenou asi 20 výukových programů, ze které lze vybírat a děti mají možnost buď trávit ten čas s námi, s lektory v areálu zoo, nebo navštívit učebnu té naší zooškoly a tam se dozvědět spoustu zajímavého. A součástí každé takové prezentace je také setkání s nějakým takovým živým zvířátkem, třeba jako je paša nebo hadi, úžovky, ke končíci agamy. Pašovi se moc nechce, on mě táhne úplně někam jinam. Taky jsem se dozvěděla, že máte rajské ostrovy a nějak úplně nevím, co si pod tím mám představit. Je to tady v zoo? Tak to není v zoo, je to takový bonus, který my dáváme našim návštěvníkům. Je to totiž expozice, která je v centru města, takže návštěvník vlastně po návštěvě tady areálu na Pastýřské stěně se může vydat ještě tam. Pokud to stihne ten den, tak má tu návštěvu dokonce zadarmo. A ta expozice je o tom, že tam uvidí nejrůznější druhy mořských ryb, jsou tam mořská akvária, jsou tam terária s nejrůznějšími hady, pavouky a možná taky taková záležitost pro tatí. Protože maminky se často bojí zrovna téhle havěti. A ještě na samotný závěr nám řekněte, co máte připraveno na prázdniny.
Tak na prázdniny máme připravenou spoustu akcí, ať už to jsou třeba večerní prohlídky nebo taková zvláštní akce s názvem Noc v zoo, kdy děti mohou nocovat tady u nás ve velkém stanu a s baterkami se pak vydat třeba na večerní prohlídku po zoo, anebo třeba příměstský tábor, který si opravdu užívají. Bezva, děkuji moc. To je pozvánka do Děčína a já vracím slovo zpátky do studia Snídaně s Novou. Tipy na víkend vznikly za podpory agentury Czech Tourism a portálu kudiznudy.cz.